Dobrý den, já jsem Markéta Lázničková, jsem fyzioterapeutka už asi 10 let, z toho už téměř polovinu se věnuju gynekologické fyzioterapii. Absolvovala jsem kurz metody Ludmily Mojžišové, která mě zasvětila vlastně do tohoto světa a jsem strašně ráda, že jsem jedna z těch, které se snaží věnovat hlavně ženám. Vlastně já už se věnuju jenom ženám a moc si to užívám. Zjistila jsem o ženách a o pánevním dnu spoustu věcí za těch pár let a i sama mám potíže s pánevním dnem. Nedávno jsem se dozvěděla, že mám nějakou formu PMOS, jak se dnes už jmenuje tento syndrom. A samozřejmě mám i jiné potíže s pánevním dnem. Zacítila jsem během svého života, jaké to je mít velký spasmus, velké přetížení v pánevním dnu. Tyto potíže u mě pocházejí od zlomené kostrče, která byla v dětství prostě při pádu malinko zalomená směrem dovnitř. Určitě cítím změny, které se od té chvíle v mém těle udály a určitě pánevnímu dnu přikládám obrovskou část nebo obrovský podíl na tom, jak moje tělo dneska vypadá nebo jak se v něm cítím. Pánevní den je obrovský sval, silný sval, který je zároveň i emočním svalem. To znamená, že už ten spasmus třeba z nějakého úrazu nebo zvýšené napětí po nějakém úrazu s dlouhodobém sezení, sedavém zaměstnání, v kombinaci ještě s nějakým třeba stresem, ať už chronickým či akutním, dokáže vyvolat opravdu obrovskou takovou reflexní křeč, která nelze jen tak uvolnit. Mojžišová metoda mě malinko zasvětila do mého problému. Pochopila jsem, jak s tím svalem mám pracovat. Samozřejmě přes konečník jsme se postupně dostali přes vaginální ošetření, přes vaginální přístup, který je pro mě a pro většinu žen mnohem komfortnějším. Dostaneme se na mnohem víc struktur, protože pánevní dno není jenom křížová oblast, ale nás zajímá hodně i ten jeho úpon, ten jeho konec na té stytké kosti, který je obrovský a silný. Takže já se vlastně věnuji pánevnímu dnu jako celkově. Samozřejmě řeším i ostatní potíže v tom tělíčku, co dokážou vzniknout přetěžováním, takovým běžným tím režimem nás v dnešní době. Ale pánevní dno určitě je taková moje hlavní náplň mojí práce. Chodí ke mně ženy, které prostě trápí vyloženě pánevní dno a jeho spasmus nebo jeho přetížení může vypadat různě. Někoho bolí pohlavní styk, někoho trápí bolestivá menstruace. Někdo se chystá na porod a chce uvolnit pánevní dno nejenom hráz, ale celkově v hloubce, u křížové kosti, všude, kam se ten vlastně prstík můj dostane, tak dokážeme najít nějaký spasmus a odstranit ho. Ženy po porodech, které ať už trpí na tu jizvičku, trpí na inkontinenci, chodí ke mně i ženy, které trpí vaginismem. To je vlastně taková trošku nejvíc obtížná diagnóza ze všech, protože ten spasmus už je takový reflexní povahy a při jakémkoliv snaze ten sval protáhnout reaguje takovou jakoby ochrannou křečí, která nejde uvolnit, opravdu mimovolní ta křeč. Tenhle sval samozřejmě dokážeme taky ošetřit, dokážeme ho postupně do toho uvolnění navést, jen to trvá malinko déle. Dalším problémem, kterým se zabývám, jsou potíže pánevního dna při endometrióze. Tato diagnoza samozřejmě taky není úplně jednoduchá, je to samo o sobě hodně rozsáhlý problém, který ale aspoň částečně z té fyzioterapie můžeme řešit tak, že vlastně ošetřujeme nebo odstraňujeme ten reakční spasmus nebo zvýšený tonus kvůli té bolestivosti, kvůli těm zánětlivým procesům, které v té pánvi vlastně každý měsíc probíhají. Určitě ta bolest může se tím ošetřením snížit, nicméně je vždycky potřeba vyzkoušet tu fyzioterapii u každé ženy zvlášť, protože každá reaguje jinak. Některá žena s endometriózou po uvolnění pánevního dna si pocit chválí, došlo třeba k úlevě těch chronických bolestí nebo i těch bolestí při menstruaci.
Některé ženy ale reagují naopak zhoršením nebo hned potom ošetřením, vnímají bolesti podobné menstruaci. Nebo naopak ta menstruace se nemění a ta bolest je stejná, ať ošetřujeme nebo neošetřujeme. Vždycky je fajn zkusit alespoň 1 až 3 fyzioterapie, vnímat ten efekt, vnímat ten rozdíl, jak se cítím po ní nebo bez. A určitě postupovat dál a pokračovat ve fyzioterapii pouze v případě, že zaznamenáte úlevu v těch bolestech, že je vám prostě lépe. Může se stát i, že ta bolest se zhorší a je to přirozená reakce. Je to vlastně úplně jako jasné, proč se to stalo. Jakmile já uvolním to celé pánevní dno, vytvořím takové prokrvení v té malé pánvi, které vlastně je ve většině případů žádoucí, ale v tomhle případě u těch ložisek se jedná o to, že to ložisko se prokrví a může i zakrvácet podobným způsobem, jako krvácí při té menstruaci. Takže vlastně vznikne ten proces zánětlivý, bolestivý, který u té menstruace způsobuje to naše trápení.